Další věc, kterou potřebujeme řešit, je česká ekonomika, český průmysl. Protože já když jsem se díval, který klesá za vaší vlády, průmyslová výroba podle údajů Českého statistického úřadu meziročně klesla o 3,2%, což je samozřejmě velký problém. Vy v tom rozpočtu na rok 2025 předpokládáte hospodářský růst o 2,7%. Přitom podle letošních údajů je ten růst 0,6%. Do toho Německo je v ekonomické stagnaci, v krizi. To se bude prohlubovat podle všeho i příští rok kvůli Green Dealu. Kvůli dosavadním vládám je česká ekonomika, český průmysl závislý na Německu. A o tom ještě budu mluvit. To znamená, podle toho, co tady vidíme v tom vašem rozpočtu, tak vy ten hospodářský růst tam máte nadhodnocený a vypadá to, že budou chybět v rozpočtu na příjmové stránce desítky miliard korun, takže ten deficit bude ještě reálně mnohem vyšší. Ale vy už ten rozpočet prostě děláte úplně, úplně nezodpovědně, protože podle všeho tušíte, že už to bude hop nebo trop, jestli budete po příští volbách vládnout a hodíte to už na příští vládu. To znamená, mě skutečně zajímá, jak chcete řešit českou ekonomiku, protože ta situace je velice závažná. Mimochodem, zatímco ekonomika Evropské unie upadá, tak státy sdružené v BRICS významně rostou. Proto, a já už to tady říkám mnoho let, by Česká republika měla hledat trhy i mimo Evropskou unii a obchodovat více, jak v zemích Latinské Ameriky, tak v afrických zemích, tak v zemích jihovýchodní Asie. Ostatně to byly trhy, kde jsme dříve byli, ale právě kvůli této nezodpovědné politice a Evropská unie jsme tyto trhy opustili. Stala se z nás taková ekonomická kolonie právě německá a těchto zemí. A právě ty rozvírající se nůžky mezi těmi zeměmi, které jsou mimo ten západní svět, se ukázal na tom třídenním summitu skupiny států BRICS, který se konal ve dnech 22. až 24. října v ruské Kazani. Mezivládní organizace BRICS je považována všeobecně na celém světě za konkurenta skupiny ekonomicky vyspělých zemí G7. G7. Združuje Čínu, Brazílii, Rusko, Indii, Jihoafrickou republiku a od letošního roku další země, včetně Iránu či Spojených arabských emirátů. Země BRICS v současné době představují rychle rostoucí, rozvíjející se trhy, které mají potenciál pro výrazný růst díky rozvíjející se infrastruktuře a mladší populaci. Tyto státy reprezentují 40% světové populace a 30% světového HDP. Další více než 30 zemí vyjádřili přání připojit se. BRICS se od svého vzniku v roce 2009 stal významným hráčem na poli mezinárodní politiky a ekonomiky, který se zaměřuje na prosazení zájmů rozvíjících se zemí a vyvažování vlivu západních mocností. Ekonomiky států EU slábnou a stagnují a jsou stále více nekonkurenceschopné, přičemž úpadek započal již v roce 2014. Tento trend bude pokračovat i nadále, také vzhledem ke zcela chybné politice Green Dealu EU, který tady ostatní strany propagujou, SPD je proti, a právě tato politika Green Dealu těžce poškozuje národní ekonomiky členských států. Pokud chceme nastartovat výrazný ekonomický růst, tak je potřeba mimo jiné snížit energetickou náročnost firem a zaměřit se také na hledání nových trhů, například i se státy sdruženými v BRICS. A nás prostě zajímá, protože takové ty silné západní země samozřejmě velmi otevřeně obchodují s Čínou, obchodují s Indií, obchodují se všemi těmito zeměmi, nehledě na ideologii. A samozřejmě ekonomika posiluje. A jsou to demokratické země, které obchodují s Čínou a s jinými zeměmi, ať je to Německo, Japonsko a další země, samozřejmě Spojené státy. A tady Fialova vláda z nás udělala úplný hlupáky, užiteční idioty, kdy tady paní Pekarová s panem Fialou a s panem Lipavským, kteří v životě žádný biznis nedělali,
a v životě ani žádný lidi ve svých firmách nezaměstnávali, takže vůbec neví, která by je, tak byli buď zaměstnanci, nebo jsou placení z veřejných peněz, anebo sami prostě nevytvořili nic, kde by zaměstnávali lidi, takže vůbec neví, jak to chodí, tak nás vlastně svojí ideologickou zaslepeností Českou republiku opravdu vrháte do velmi špatné pozice ekonomicky. Já už jsem mluvil o tom mnoha léta, že je potřeba takzvaně diversifikovat export. To znamená, aby v případě krize jsme nebyli závislí na Evropské unii. Vy jste to neudělali, každý, kdo to tady řekne, tak je proruský, pročínský, prostě plácáte úplný nesmysly a poškozujete celou republiku, zatímco ostatní západní země tam ten obchod ve velkém dělají a mimochodem i západní politici, ať je to von der Leyenová nebo Macron, běžně do těchto zemí jezdí, na jednání jezdí tam, proaktivně tam jezdí. Takže mě by zajímalo, co plánujete udělat naopak na to, aby se posílila česká ekonomika, aby se posílil český průmysl, protože zatím děláte úplný opak. Já vím, že ten můj bod tady, že ty moje body tady zamítnete, protože žádné návrhy nemáte, ale opravdu jde to s váma pod tím vaším vedením od 10 k 5, ta Česká republika.